A zdár. Takže já pokračuju v Chelsea u Smets. Nastavil jsem si tam jinou mapu, ona je teda úplně stejná, aspoň to tak vypadá. Ale je trošku taková detailnější. Nevím proč, tam mají dvě stejné mapy. Nebo jestli je to v noci. Nevím, uvidíme, co tady na tom vybavne. A podle těch map, co jsem našel, tak by tam měl být ještě Manchester potom. Takže teď jsem tady v Londýně, ale jak tady vidím, tak tady jsou tři kapitoly v Londýně, zatím jsem v třetí. Jenže když se tady objeví Manchester, ten už se sem nevejde, takže já nevím. Uvidíme, co se stane. Kapitola 3. Jdu na to. Jdu pro telefony, tohle my jsme připravili. Nic to nedělá, dobrý. Tak doufám, zatím to vypadá stejně, tak doufám, že tady na mě nevybavne nějaká specialita. Nechci motorka, jsem chtěl do auta. Vest soho, něco z, mám sebrat nákladák a něco s ním vyvízt. Mezitím jsem stihnul ještě skočit na motorku omylem. Schválně by mě zajímalo, jestli jsou tady ty power-upy na stejných místech. Já bych řekl, že když tohle je mission pack, že to dodělávali do té už hotové hry, tak už je to tolik nebavilo. A předělávat všechny ty power-upy po každý kapitole na jiný místo, podle mě nedělali. To bylo moc práce, zbytečný, takže nechají tam, kde byli. Takže já, když budu potřebovat klíč, jakože ho potřebuju, tak zkusím dojet na to známé místo, kde bejval, a on tam určitě bude. Samopál. Jestli jsem teda... Zatím to vypadá jako stejné město, že snad bych poznal, kdyby byl jiný. Tak. Máme jet k Big Benu. Jedu k Big Benu. Pak tam mám ještě něco řešit, ale to budu řešit, až na to přijde čas. Tak jsem jet rovně, nevím proč tady kličku. A vím, protože jsem šel tady pro tu bednu, samozřejmě to jsem věděl. Ta ručka teda... brzdí instantně. A kdybych brzdil normálně, tak to nebrzdí vůbec. Zajímavá to věc. Dobrý je se to naučit brzdit tou ručkou, protože jinak... sakra, kudy to jedu? Brnění? Takhle u silnice? Ale co mi to píše? Moje dcera je... A klubu. To je Sterkal. Sterka. VTF. Co to je? Šla na linka AB u kulomet nebo takhle. Co to je za zprávy? No nic. Já jedu za šipku. Úplně mě to tak zblblo, že jedu úplně někam jinam než za šipku. Tak tohle je ten týpek. Co s ním, sakra? Proč k němu jedu nákladňákem? Tak jedu sem. Musíme si s ním promluvit. A přinutit ho říct nám jak něco. Takže já ho musím přinutit něco říct. Vemu si do ruky pěst. On mi to řekl dobrovolně, tak dobře. Počkej, on... Jo, on mi říká, že mi to nemůže říct. Tak ty mi to nemůžeš říct, jo. Tak teďka ti to vysvětlím pěstí. Už se mnou nemluvíš, tak já si se mnou, s tebou si promluví moje pěst. Tak. Zpátky. Co to? Policajti, nic dobrý. Musím přehodit čas na Big Benu, nebo co to mele. Tak teď mám přehazovat nějaký čas, jo. Jak to mám asi udělat? Tam zalíst, nebo? Jsem asi přehodil, už přehodil čas, jo. Mám
někoho uníst. Konečně budu někoho unášet. Ve statistikách budu mít únos. A unesu tady civilisty. Stůjte, jedete stejně moc rychle, nebezpečný je to pro vás. Stavte je. Na toho brzdí, sakra, jimu. Co to? Nemá brzdy, nebo co? Dej to sem, já ti ukážu, jak se to dělá. A jedu blbě. Jsem totiž slyšel nějaký divný tikání. Mi přišlo, že je to na čas. Ale mohl jsem si to klidně přečíst. Zpátky k Big Benu. Tam je hromada turistů, který čekají. A na co čekají? Máme vyzvednout to. Vyzvednout jejich bus. Pojďte. Oni neumějí nastoupit. A my šoupnou do garáže někam. Ježiši. Zajímavý způsob nalízání. Nalejzání. Nalízání. To je divný. Já jedu asi blbě. Uvidím. Tak, zahnu. Jedu dobře, dobrý. Takže tady se zase někdo mrcasí. Ale nechápu, jako proč jsem tam měl jet tím nákladňákem. To vůbec nemělo žádný význam. Teď šoupnu do garáže, oni je tam rozšmelcujou nebo něco. No, minule jsem chtěl jet s touhle otevřenou střechou a už se mi to plní. Tak se mi to líbí. No dobře, no tak když už jdu blbě, tak pojedu úplně blbě. Tak do garáže si musím nadjet, abych se tam trefil na poprvé a nezasek se. Nevidíte, že tady operuju, musíte jet ke mně až. Jsi hotovo? Jednoduchý, já nemám klíč, teďka musím najít klíč. Ona mi to až teďka zakecá, že jo, že mám někam jít. Takovýhle dlouhý auto si nechci brát. Tak já ještě pokračuju v misi. A ještě ke všemu to mám na čas. Takže nic číst nebudu a jedu. 40 sekund to nemůžu stihnout, ať je to kdekoliv. To je prostě moc málo. Nevím, proč se furt drží těch misích na, těch misí na čas. A no, tak to je to už vůbec. Předspanej celý most. Sekund. Co s ním mám dělat? Ježíš, já jsem se mu vyhnul. Já můžu maximálně ukrást, ale už to nestíhám. No, tak musím jít nějakému Jackovi. No, tak mi mohli taky. Kdybych měl trochu rychlejší auto, kdybych se nezasek někde v nějakého takového blbýho plotu, tak bych to stihl. Stihl bych to teda ukrást, jo, protože jsem nevěděl, jestli to mám zničit nebo ukrást. To rozjedu na maximální, to už je maximální rychlost. Tak to byla brzda přes ručku. Bedna, to bude normální zbraň. Normální raketomety, já nic jiného nemám. Mám, dobře. Salek, to by bylo moc nebezpečný pro mě. Ale já mám násobič. Ne, nemůžu si brát telefon. Nebo že bych ještě, já ještě jeden risknu. Jdi a odpal ho. Blbne kolem jeho auta, tak mám jít a odpálit ho. Nevím, no. Obdržel si nějaký... Proč já to vůbec čtu? Si můžu přečíst azbuku pospátku a bude to úplně to samý. Tak. Tady budu někoho odpalovat. Se mi bude líbit, ale co nastane potom? Pravděpodobně policajti. To už se mi líbit nebude.
Když on zase jede, to nemůže nikde parkovat. Vím, tam byla bedínka, ale to byla... A tady další. No ani nedoženu snad. Tak. Zablokovat, odprásknout. Radši trošku dál. Už. Tak, mám se zbavit všech. Ale už jde po mně pod... Ale tady to vypadá na lakovnu. Oh. Oni mají takový šedý nájezd, takže je to vidět z dálky. No. Potřebuju teda dodělat tuhleto misi. Všechny odkrágluju. A pak si pojedu pro ten klíč, který tam nebude. A tady budeme zajíždět. Ale to bych se musel trefit. Tak. A ještě jeden. Jo, ještě dva. No pojďte. Parchanti. Tak. Tak, jdu do cíle mise. Nebudu nějaký lakovny, která stejně nevím kde. Dva policajti mě nemůžou v životě vyděsit. Já jedu válkou, to není dobrý. Ale přesedat nebudu, to by bylo moc nebezpečný. Co kromě to objel parchant? Policejní. On tohle lakovna je? Jo, no jo. To vzal při cestě, ani jsem nechtěl. Ježišmarja. Všechno mi jde do cesty. Projedu parkovištěm. A teďka... Už mission complete, ne? Dělejte. Ježíš, ještě ne. Ještě něco chtějí a tohle vypadá, že bude na čas. To je rychlý auto. Vypadá, že ne. Zaparkuj to v garáži. Ale nevím. Můžu to vzít tady přes trávu? Můžu, jasně, tady to nám tady lakovna. To nám jako vlastní boty. Tohle nevím. Pistolka, jasně. Ježišmarja, jezdí nějak moc nebezpečně. Já čekám, kdy bude nějaká mise, kde nesmím poškodit auto. Co je? Co je? Pryč! Uteč! Ono to asi bouchne. Se musím podívat takhle aspoň koutkem oka. Tady bouchla věl, tady věli míče, co to má být? To ještě nekončí. V garáži zase a nevím zase. No tak prostě pojedu do garáže, no. A nevím, jestli to mám vůbec číst. To stejně vůbec nemá význam. Hlavně, že mám šipku a jsem spokojený. Ale ty hniďáků. Já jedu jinudy, neštěte mě. Jedu jinudy. A tady si vemu bednu, takže jinudy nejedu. Oni zatím zmizejí. Pistole přepínám na samopal. No. No, už tady není nidák. Jsou tady jiný. Bedna. Už jsem viděl toho člověka mrtvýho. Úplně zbytečně, protože tam pistolka, ale naštěstí on uhnul. Což se moc často nestává. A tamhle je další bedna. Hele, tu jenom mám do výzcem. On to zase bouchne. Ale už je konec. Dobrý. Tak jsem mu bednu. Násobič. Super. No a teďka potřebuji ten klíč, takže...
Jasně, mám najít nějaký kontakt. Se setkat s nějakým kontaktem, nezajímá. Já jsem teďka někde a násobič byl tamhle na náměstí v tom hnědým. Teda násobič, klíč. Takže jedu do hnědýho. A já jsem tady věděl o víc klíčích. Počkej, tohle byl jeden klíč, který jsem předtím našel. A potom jsem... Klíč byl tamhle za mostem vpravo. Mám takový dojem. A já ještě mám dojem, že jsem vpravo. Takže rovnou se podívám za mostem doprava. Takže pojedu ještě doprava. Tady vpravo totiž je tenhle bordel. Tahle ta hnusná čtvrť. Tady stačilo jet nahoru, tady byla lakovna. Tam byla lakovna, ale klíč tam byl taky někde. To asi nenajdu teďka. Není tady lakovna? Ne, tady to ještě nebude. Jestli jsem vůbec tam, kde myslím, že jsem. Já jsem asi jinde. Jsem asi úplně nahoře teď. Zrychlení auta. To už jsem dlouho neměl. Ne teda, že by se to tady u té plečky nějak projevilo. No tak asi... Já jsem asi moc nahoře, ale zase bedná. Musím všechno žrát. Pistolka, no. Protože bez klíče nemůžu si dovolit tady něco vymýšlet. Tady je ta bedníka, hele. Klíč. Dobrý. Tak už mi chybí jenom, co mi chybí? Vestu mám, to jsou ty pilulky. Klíč mám. Mi nic nechybí. No, taky podezřelý, že mi nic nechybí teda, co mi nechce věřit. Ještě by to chtělo plamenomet, no, abych se dobře trefoval do gangstrů, který mám sejmout. Když oni to nemusí být ani gangstři. A tím samopalem se trefuje blbě, takže plamenomet by to chtěl. Ale to už je jenom takový, navíc, jo. Maximálně je můžu rozjet, když už nic jiného. Takže jdu za kontaktem. Mě něco poví. Tudy ne, ale když už jsem tady, jak se tam podívám, no dobrý, no, když už jsem tady, jak se podívám i tudy, kontakt, červený kontakt, žádný pohřby, prosím, nechci dělat pohřby, mám vybrat prachy a žádný pohřby, to znamená si, že nemám nikoho zabít, don't kill. Nikoho nezabiju, ale vemu si na to jiný auto, jestli dovolíte. Protože se mi zdá, že se tady bude utíkat. Nastoupíš? Nenastoupíš, tak já si s tebou povídám. A teď rychle zdrhnu, protože po mně půjde hodně poudu, že jo? Ignoruj. Ignoruj tohle nic. No, podívám se na konec, jestli tam není třeba, nevím, není tam nic. Jedu prostě za šipku. Ignoruju nic, jak mi řekli, tak dobře. Ignoruju tohle nic. Můžeš mi to říct taky do okýnka, abych nemusel vylejzat, tak. Nějaký složitý příběhy, vůbec jim nerozumím. Ježiš, mám zase někoho učit. Explosives na mě čekají. Čekají na mě výbušniny. Tak fajn, to se mi líbí. Já rád výbušniny. Když to demoluje to prostředí třeba. Když po mně jdou 4 policajty, to se mi nelíbí. Já bych se měl spíš nejdřív přelakovat. Nebo že bych to zvládl i s policajtama na krku. Feather
Co je ti na krku mají? Proč to nejelo ten krám blbej pitomej? Nejvíc mě naštve, když vždycky mě zabásne někdo kvůli chybě hře nebo něčemu takovýmu. Že to není mojí blbostí. Já jsem tam chtěl couvnout, pak vidím, že jde Polda. Tak jsem chtěl rychle ujet dopředu. Dávám dopředu jak pako. Tomu to nic nedělalo, nejelo. Dej sem taxík. Jenže už zase nemám klíč, tak hezky se mi to rozehrálo, už nemám klíč. Teď, když po mně půjdou Poldové, zase mě nějak trapně zabásnou. Kdybych jel do lakovny přes celé město, ale lakovna. Ona byla hned tady nad tím. Tady jsem kradl to auto. Stačilo... No. A i kdybych jel do lakovny přes celé město na druhou stranu, tak by to bylo bezpečnější, než tam se snažit to dokončit, když po mně jdou 4. Jsem si nejdřív říkal, to zvládnu, jdou po mně 4. Tak jsem tam začal brzdit. Přejel jsem to. Tak jsem začal couvat. Jenže on tam přilít Polda, tak jsem chtěl ujet dopředu. Ale proč by to mělo jet? Ne, prostě si to řekne, ne, tentokrát já nepojedu. A nejelo to. No, teďka jsem na nějakém mostě, to mi úplně na nic. Třeba klíč. Teďka nevím, jestli jsem si zapamatovával klíč. Nebo jsem si zapamatoval lakovnu. Ten klíč druhý na tom hnědém náměstí, já vím, no, takže já tam asi pojedu. Jenže já jsem teďka někde jinde. Ne, dobře. Mám násobit 4, to je hodně. No, Vesta. Takže já si jedu pro klíč. Vůbec mě nic nezajímá. Jedu pro klíč. Jsem teď na nějaký silnici. Klíč odvizí. Hello. No, tak dobrý. Už zase mi to píše nějaký blbosti. Seš tp ty a co? Super. Super zpráva. Takže už jsem zase plně vybaven. Teď mi akorát mrzí, že mě failla ta mise. Kortně to mrzí, když failne, když už mám několik etap hotových tý misi. Tý mise. A už by byla konečná, už by mi zvedala násobič. Šmarja, jsem se lék. Pozdě. Jsem to nestihl, jo. Ale to vypadalo jako, že to bylo naskriptovaný. Že bych to nestihl nikdy. Nechci je podezřívat, ale mám takový dojem, že jo. To je určitý kutálet. Popelnice, vyzvednu si tady nějaký kufr. Donesu ho zpátky. Seš hnědej chleba. Do starých her. Takovýhlech gangsterských. Dávat češtiny. Amatérské češtiny. Není dobrý. To je ještě horší než Google Translator. Jdi a seber to. Henky penky. Nevím, mě to připadá, jako kdyby někdo z Brna přešel přes Moravu a pak přeložil tuhletu hru, respektive napsal do ní texty. Ještě to střihnul přes nějaký ghetto černochů, aby získal třetí slang. Tak. Já ho ukradnu. Doufám, že mi to nefailne. A dokonce to bylo správně. Do Chelsea. Šoupnout tam ten nákladňák. Tak já ho tam šoupnu. Já už nemůžu jít ani po prázdné silnici. Klíč mám, ale já nemám... Já jsem umřel. Já nemám tu vestu. Pilulky.
Přitom tam někde byli, že jo? No, to v životě nenajdu tady v tom bludišti. Už jsem to přejel. Tak jsem to šoupnul. Máme zdrhnout. Já radši zdrhnu. Někdo tam jde? Uf. Někdo po mně nejde? Dobrý. Ale že by mi řekli, zdrhni z toho auta, nebo něco, ne. Mele mi to nějaký ptákoviny, který nemůžu dešifrovat. Počujte, aby tady věštěl, co má dělat vlastně. Bedinka, já ji viděl, já ji moc dobře viděl. Klíč. Na rohu. 6. a 25. Jak zjistím, kde ten klíč je? Jsem na kraji mapy. Tohle vypadá tenhle ten. To zábradlí. Na kraji mapy to je velká křižovatka. To mi nic neřekne, tak já se podívám tady dolů. Malá odbočka, to jsou 2, 3, 4 a velká. Tak, na mapě. To jsem na mapě, tady by měla být voda? Dole. Je tady voda, jo. Takže já jsem asi tamhle v levém dolním rohu. Takže když pojedu nahoru a tady bude jedna odbočka, druhá, třetí, čtvrtá, vlastně nemusím počítat, prostě až tam bude ta tlustá, tak tam na rohu je klíč. Ta tlustá. Tady klíč není. Já jsem to ztratil. Do prčic, počkat. Tady tlustá zatáčka, to asi musíme dál. Jo, až tady, dobrý. Takže. Úplně dolů doleva. Potom vyjedu nahoru. Tou tlustou odbočkou pojedu rovně a tady to najdu na rohu. Dobrý, takže mám cestu ke klíči a ještě mám dojem, že vím jednu v tom hnědým náměstí. Takže klíče by měly být teoreticky v pohodě. Takže já jedu zase někam na nějakou misi. Tohle je 5. násobič. Se mi líbí. Co pak to tady vidím? Zrychlení auta. Jděte pryč. Nezdá se mi, že by to nějak extra jelo. Tam vypadalo něco jako, že je jako bedna. A asi to byl stánek. Tohle je zrychlení, jo. Nevím teda. Doufám, že to tady bude míru milovný, že by to byl telefon třeba. Je to telefon. Jediný. Tady ještě ta ukradená motorka. A na schvál si to číst nebudu. Prostě jedu někam a tam něco dostanu. Nevidím tam ukradní auto, nevidím tam zabít někoho. Vypadá to, že tam bude nějaký setkání jenom. Pak to máme. Tímhle autem už jedu nějak moc dlouho.